milí posluchači a posluchači. Je to jen několik týdnů, to jsem k vám nemluvil, v této mé nedělní čtvrthodince. Ale co se toho za tu poměrně krátkou dobu ve světě i u nás udá? Až hlava by se nám mohla z toho zatočit. A výsledek? Už teď možno říci, že tu stojíme sjednocení a smerení, jako málo kdy předtím. A těm, kteří by nás chtěli rozhrat, voláme se starou písní. Běž domů, Ivana, čeká tě na Barža. Běž domů, Ivana, tady tě holky nemilujou. Běž domů, Ivana, čeká tě na Barža. Běž domů, Ivana. Vypravil jsem rodné vůbec. Myslíš? Je. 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 Je.
Hlásíme se vám z místa, kde bude dnes v 15 hodin zahájena třetí celostátní spartakiáda. A začíná se mistřička. Děvčatka se rozběhly, sedly si na dědničky, vždy dvě a dvě chrváky k ní u sebe, držel se za ručky, obraty doleva, doprava, které se předkloní a přicházejí do skloněného sedu. A zatím v řadách a dobře vyvinutých řadách chlapci, kteří poskakují, cvičí svoji rozcvičku, rozpažují, překlání se velké černé oblouky. Děvčátka přeskočila bedničky. Zahájí se hluboký záklon. Opět ještě jeden hluboký záklon. Chlapci zatím měli umožování. A teraz se obrazují. Chlapci přicházejí k dědničkám. Žádnej z nás nebere takový platy, prostě jako berou oni. Dostává jednou ročně výpis seznam těch umělců, který dostávají nad těch 100 000 korun platu, který vydělají si nad 100 000 korun. No tak řekněme, paní Zaborová, je to milá holka, všechno, ale ona už 3 roky po sobě bere 600 000 každý rok. A další, ne 600, milion, 2 miliony berou, Jandové a jiní. Že zas tvá coupky mám. A
zmenili ste sa, zmúdrali ste, alebo práve naopak vrátili ste sa myslením možno do detských čas, niekto mi odpovie. Ja si myslím, že som pre všetkým u vás zdravšia a to je pre mňa veľmi dôležité. Zase mám pocit, čo znaš sa potrebujem do sektoru zneužívaniu, lebo na krehkosti sa najlepšie vybíja tvrdo zase. Ono to nejak spolu súvisí. Za tie roky dokázali ste sa tomu brániť. A dokázali ste sa obrniť, to je skôr to lepšie slovo, ktoré chcem použiť. Ja si myslím, že keby som to nedokázala, tak vôbec tu ani dnes nesedím a už vôbec nespievam a nerobím nič. Stále sa o to každý dňa snažím. Každým práve o to zavojka. Ale skôr, že som príliš malitná. Hej, v tomto show biznesu, že hovorím vôbec také niečo. Dúfam. Ste strašne krehučka. Ja už som vám to niekoľkokrát povedala. Strašne krehúko na mňa pôsobíte. Nemyslím teraz po fyzickej, ale aj po psychickej stránke. Ste krehká? Je to taký...